Patriku, třetí derby skončilo porážkou Hradce na domácím ledě. Z jakého důvodu? Tak my jsme začali nebo vstoupili do zápasu špatně už od začátku. Pardubice byly všude o krok rychlejší a ve druhé třetině jsme, myslím, začali mačkat a než přišlo ta bitka vyloučení, kde jsme 4-4 vlastně dostali dva góly a prohrávali jsme 3-1 a tam si myslím, že se ten zápas zlomil. No jak to bylo vůbec pro tebe komplikované, protože ty si hrál den předtím za Kolín a teď si vlastně až v průběhu odpoledne zjistil, že za nemocného Jordana Pereta půjdeš do sestavy? Tak vždycky, když nejsem v sestavě, tak většinou čekám na telefonu nebo prostě jsem a pan Martinec mě zavolal a měl jsem normálně, jsem přišel na sraz, takže na to se určitě vymlouvat nemůžu. Jasně, navíc jako odchovanec hradeckého klubu si musel mít radost, že do toho derby půjdeš, ne? Tak určitě, tak derby je specificky, hlavně pro mě a pro kluky, co jsme odsáděli. Myslím, že pro všechny atmosféra je vždycky skvělá. Škoda, že tady nemůže být plný stadion, ale bohužel dneska to nevyšlo. No sám si to naťukl, to téma, ta bitka, kdy jste předtím měli velký tlak a jakoby to hodně pomohlo, to, že se porovali s vámi nebo i vy s nimi právě Pardubici. Tak já nevím, jestli pomohlo, nepomohlo. Prostě tak to bylo, pak jsme dostali dva hrozně smolný góly, jednou jsme si tečovali, takže takový zápasy jsou. Rozhodně tam musely být myšlenky zpátky, když jste dvě první derby v sezóně otočili proti Pardubicím, když jste prohrávali o dva góly, ale jakoby to teďka už tolik nešlo, prostě Pardubice připravený i po taktické stránce. A nevím, no bohužel dneska nám to i pak začalo odskakovat, když se nedařilo a bohužel už jsme to neotočili. Nemáte moc času na odpočinek, jeden den tréninku a hned další, potom jedete do Plzně. Tak co si vzít z toho zápasu, z toho derby, nebo spíš co asi změnit? Tak určitě mít lepší pohyb, než jsme měli dneska a vlítnout na ně. Víme, jak se tam hraje blbě a musíme odčinit tu domácí porážku. Tak jo, Patriku, díky a budeme držet palce, ať se to podaří a vrátíte se na vítěznou vlnu. Taky díky.